Hrubá stavba Společenského centra pro kulturu a volný čas na Trutnovsku je před dokončením. Dům, který projektovalo pražské AG Studio a staví firma BAK, bude stát 480 milionů korun. Při přeměně na plesový sál bude mít budova kapacitu 522 míst. Na koncerty se vejde 640 diváků. Řada Trutnovanů se ptá, jestli se do té budovy vejde tolik lidí, kolik všichni očekávali. Často se hovoří zejména o těch bájných trutnovských plesech. Tak bude tady dost místa pro všechny? Já myslím, že bude. Záleží jenom na trutnovských, jak často do této budovy budou chodit. A rozhodně ty propočty, které byly dělány, by měly nějaký rok vydržet vzhledem k stávající populaci našeho města. Podzemí divadelní budovy bude technické zázemí, veřejné záchody a podzemní parkoviště pro 81 automobilů. Pane řediteli, co je dnes hotové? Tak jak můžou diváci vidět, tak v současné době máme dokončenou prakticky hrubou stavbu, monolitickou konstrukci. Chystáme se na poslední betonáž třetího nadzemního podlaží stropu. Pak chystáme ocelovou konstrukci zastropení, zastřešení, takzvanou baziliku a to je to, co je vidět. A jinak máme tedy hotový inženýrský sítě, to znamená je hotová kanalizace, voda, vodovod, přípojky. V budově, která tu vyroste nejpozději do dubna příštího roku, bude 390 míst v divadelní kukátkové scéně a dalších 590 pro klasickou divadelní arénu. Pro Trutnovinky.cz Pavel Cajdhaml.